Když není místo. Čistá Amerika. Šílený. Já neslyším vlastního slova. Musím řvát, úplně šílený. Tak tuto je. Ideme to oživiť a pôjdeme zasúťažiť. Hlavne zistiť, čo mu je. Už sme zistili, že baterka je v ťahu, že nepretočíme ani motor. To je takový dobrý základ. Ale ďalšia vec, čo doporučujem aj vám, si skontrolujte olej, lebo máme ho tu toľko. Dobrý, super. To auto prešlo 100 km a zožralo všetok olej. Tak je čas odolejt, no. Takže toto je tá slavná mašinka, dáme ju trochu dohromady a pofičíme. A vlastně teď pojedeme k tobě s tím, viď? Musíme, no. Už teraz mám dojazdovú úzkosť. My ani nepotrebujeme elektromobily, aby sme mali dojazdovú úzkosť. Viď? Je to tak. Ono to je vlastne tiež elektromobil. To má baterku, nie? 12V, 1,3 kW. S tým rozdielom, že sa to dobíja týmto agregátom 9,3 litrovým. Jakoby Tesla, co má Presne. za sebou powerbanku dieselovou. Presne. Taká väčšia Tesla. Prvý štart po dlhom zimnom spánku. Je tam benzín? Je, dobre. Kde se vlastně tady to auto vzalo? Protože jako už jsme s ním párkrát něco natočili, ale vlastně jsme nikdy neřekli, jako kde se vzalo a jak vzniknul vlastně ten nápad v závodě s tím na Carwarsech. No, vzniklo tak, že ma zavolal jeden známy ku autu, ktoré nikto nedokázal naštartovať a my už vlastne vieme prečo. Jo. Lebo je tam úplne mimo predstih. Předstih. Ale oni ho mali nastavený správne a nevedeli ho naštartovať. Ja som našťastie sebou nemal prístroje, Takže tak sa mi ho podarilo natočiť a tak som si získal dôveru akoby majiteľa. Stali sme sa kamarátmi, dá sa povedať, lebo je hodne názorovo blízky. Proste nevadí mu palenie gum a testovanie aut, ako v našom zmysle. To je asi jeden jediný človek. tak? Hej, v republike. No a ja som ho poprosil, že či by nám nepožičal auto na závody, lebo je to najsilnejšie, čo máme. No jasně, no. A on súhlasil. Ale chce sa zviesť. No tak to je jasný, že je to auto, tak si ho chce vyzkoušet. No a vlastně teda, on to nějak přivez, myslím, že že jo, z ciziny a vůbec nevěděl vlastně, co v tom je za motor, že jo? To nevieme doteraz. No vlastně to je pravda, to nevíme doteď, ale on to vlastně koupil s tím, že to je takové jako celkově docela hezký auto, s tím, že to má zajímavý motor, no a najednou prostě jsme přišli na to, že to má třeba 600-700 koní to auto. Niečo podobné, lebo strašne ľahko hrabe, ešte ľahšie ako Camaro, ktoré má odmeraných 400 koní necelých. No, takže tu typujeme, že bude 500-600 atmosférických. Motor má vyšší kompresný pomer ako Camaro, Camaro má 8, toto má okolo 10-10,5. To je dosť. Čo už mu dáva veľkú silu tomuto objemu. A dokonca bývalý majiteľ hovoril, že tvrdil, že je prevrtaný na 9,3 litra. Takže takhle obrovský motor. Čo je nejakých 5-6-2 kubických palcov, alebo 5-7-6, neviem to rýchlo z hlavy. A to nevieme tiež potvrdiť, lebo
by sme ho museli rozobrať a zmerať. No jasně. Ale olej požiera spôsobom liter na 100 km, Jo. čo odpovedá obrovským valcom, ktoré sa musia mazať a kde vznikajú tieto straty. Tak to je hustý teda. To je takový to prostě, když jdete koupit auto, koupíte ho na blind a máte štěstí v tom, že v tom je 9 litr, který má možná 600 koní. A přitom to koupíte s tím, že je to prostě takový pohodový rodinný vůz. No veď si predstav, ideš na Oktoberfest a dajú ti do ruky ten litrový Kriegel, Jo. čo tá cicatá baba ledva No nesie. jasně. A tu sú válce väčšie ako jeden ten litrový Kriegel. Jakože fakt. No lebo jeden válec má skoro 1,5 litra. Ak to má tých 9,3. Tak jakože fakt tam je takovýhle tuplák. 1,2. Je tam tuplak Takové proste. obrovský válce, jo. Taký objem je tam, áno. Tu nádrž zmizne hneď. Wow. Olej tiež. Tak jasně, že jo. Tak to je mazec teda. Tak to jsem vlastně netušil, ty voro. Takže ideme ho postaviť voči nejakému Lamborghini, ak si na nás trúfnú. Už nechceme, lebo vo veteránoch nás nebaví vyhrávať. No tak ne? jasně, minulý rok jsme to vyhráli první Jsme to boli místa, sami. No, tak ideme do skupiny, kde nás bude viac. No hlavně tam budou právě takovýhle ty supersporty a chceme ukázat, že i Amerika má své místo jako na závodní dráze. Že to není, protože vlastně závody vznikly v Americe, že jo, tam to všechno bylo jako wow, do dneška to tam funguje, ale tady si všichni myslí, že prostě stará Amerika je křáp, ve který musíš jezdit 50, aby se s tím autem něco nestalo. Presne. A že to nemá žádný výkon a že to jenom žere, že jo. Což ono ve většině případů to tak je, protože ty lidi mají ty auta v hrozném stavu, ale tady to zrovna není příklad tady toho auta, tady to má obrovský motor, obrovský výkon, je v super stavu. A my vlastně ukážeme, že i takovýhle 50 let starý auto se může rovnat prostě ze 4x4 třeba Lamborghini. Jako. Ono má dokonca viac, to je rok 67, takže to bude to už skoro 60 rokov. 60 let. Za 3 roky 60 rokov vlastne. Ty varo, tak to je hustý. Vlastne o tom vznikla aj naša relácia, že sme chceli ukázať, že tie Ameriky, lebo nám prišlo, že tí ľudia s tým jazdia jak s baboukou z cukru. No jasně. Ale no. pritom tie autá zavodili, zarábali nelegálne prachy. No jasně. Jazdilo sa s nimi do práce na dlhé trate, proste Normální preháňalo. spolehlivý auta, který Tak. uměli i závodit prostě. No. Tak prečo by malo jazdiť pomaly a bubľať, keď to môže natrať nejakému Lamborghini. A nebo- Alebo TDIčku 400 koňové. Jo, přesně, nebo o tý, že jo, 1.9 oktávce, ale ne, načipovanou 1.9 oktávku nic nemá, že jo. To je Nemáš, ak už nám to písal zase tento rok ďalší Jo. človek. Takýto príspevok, že príde s TDIčkom A načipovaným. ještě 2.0 TSI, to jsou taky Keď ho údaje. pustia zo smeny, tak príde. Jo. Ináč nepríde, takže Takže dúfame, to že nedokáže. nepríde a vyhráme. No. Snad jo. No. Ale nie, my máme radi všetky auta, že ak sme začínali na Žiguliach, ty na No, nejakom jasne. favorite v poli. Jo, to je pravda, no. Takže aj k tomu sme sa prepracovali cez nejaké roky. Tak, nejde o auto, jde o řidiče. Tak, presne. A o to zanietenie, pretože petrolhead je ten, čo si to kúpi aj na dlh. Nie ten, čo proste je schopný si zarobiť tie prachy a má auto, pretože Koupí si hotový auto, ale prostě chce si to postavit. Ale aj takých máme radi. No jasně, prostě každý, kdo má rád auta. Ale nech nefrajerujú moc. Tak, lebo aj moja babička pôjde v Lamborghini, ktoré má elektronickú stabilizáciu a položíš nohu na plyn. A cihla na plyn a jedeš prostě, no. A čo? Tady to vyžaduje Toto je umění. iná kava. Toho sa bojíme aj my dokonca. A to je co říct. No, nic není dokonalý a i my jsme museli něco trošku doladit. Samozřejmostí byl předstih. Ten, jak jsme říkali, je extrémně vysoký na tomhle autě a nebylo vůbec jednoduchý to naladit. Sami se můžete podívat. No, trošku jsme si s tím hráli, povedlo se, a pak jsme museli nainstalovat samozřejmě i nějakou váhu do kufru, protože co se týče závodu, tak těžký kufr přináší samozřejmě ovoce. Vzali jsme to trošku po svým a dali jsme tam zhruba 10kg závaží, tady s tou trubičkou, možná vám to něco říká, ale nebudu prozrazovat víc. Nakonec jsme to stejně nepoužili, ono to je jenom taková jakoby záchranná brzda. Počkaj, ho fúkneme od peľu. Co to je za mrakodrap tady to? No, jeden pán zo Slovenska, čo má perfektnú dielňu, mi vytýkal v komentároch, nejaký Boris, alebo že nemám podložku pod karburátorom, tak som našiel najväčšiu, jaká bola na Summit Racing. A Bude stačit tady ta půlmetrová, myslíš? No, väčšiu tam nemali. To je šílený. To je hustý. Wow. No a zároveň nám rachol chladič, samozrejme, keď sa sere všetko, tak všetko naraz, takže je tu len nejaký dočasný, čo som mu chcel pomaly vyhodiť.
tam je ten čierny, tak to nám pekne rachol, hele. Všetko poskladáš, naleješ tam nemrznúcu zmes a potom zistíš, že niekto už takto skrútil, proste zohol a tu je prasklina, vidíš? Jo. A tu mi to cvrčalo proste všetko preč. A on už tečie na viacerých miestach, tak... Už si to zaslúžilo nové. No, sme sa rozhodli, že... A samozrejme meška. Vtedy, keď nepotrebuješ, tak Summit aj UPS-ka meška. Tak, takže takýto mrakodrap sa vybudoval. Toto je hlavný prívod paliva. Filter, regulátor tlaku, ktorý musí byť. Tlakomer, ktorý ukazoval už 3 PSI, keď som ho vyberal z krabice. Takže musíme túto hodnotu stále odčítavať. Aha, tak dobrý. Tak, z druhej vetvy ide prístrek benzínu ku dusíku do tohto podstavca. Neviem, či to bude stačiť, to ešte musíme odmerať GoPročkou, že či nespadne príliš tlak, či to utiahne tá jedna vetva. Jasne. Ak by neutiahla, tak máme ešte záložné elektrické napájanie, elektrickú pumpu. Tak a tu je bezpečnostný spínač. Ak by nebol tlak benzínu, tak nám nedovolí zopnúť dusík, lebo bez benzínu tam vznikne chudobná zmes a celé to letí do vzduchu. Tak a tu je tá zaujímavejšia časť, tu je prívod plynu, vlastne z tej hadice, ktorú ste videli z kufra. To lezie sem, zase do podstavca z druhej strany a vo vnútri je perforovaná trúbka s dierami, v ktorej sa to zmieša a fúkne naraz do karburátora. Ty varo, a kolik to třeba přidá koní? Je to natriskované na 150 koní. Jakože 150 koní v jedné vteřině prostě najednou bouchne do motoru. No, kým nám vystačí fľaška, áno. Aha, OK, super. A ešte sme si doplnili posilovač brzd, lebo tam nebol. Niekto to auto vykúchal, aby bolo ľahké. Jo, ale zrovna posilovač brzd se docela hodí. No, keď brzdíš z 200 km rýchlosti, tak určite. No a ešte budeme dávať štvorbodové pásy, lebo nemá. Mal tu len takto cez bedra, tak tu budeme dávať nejaké no-name štvorbodové. A kvôli tomu musím ešte naváriť trúbku dozadu. Ty varo, a jo, ono to má i klec? Ono to má i klec. Co počítalo s tím, že to bude závodák? Jo. Masakr. A ešte tomu budeme dávať širšie gumy a iný podvozok, aby sa pekne zhupol a zrýchľoval. A je to tady, Car Wars 2024. Počasí se, jak vidíte, úplně jakoby nepovedlo, ale nás to samozřejmě nezadrželo v tom, aby jsme přijeli a ani Adriana to nezadrželo v tom udělat nějaký hodiny na začátek. Tomuhle já říkám příchod. Jako mít kocovinu ze včerejšího večera a aby mě v 8 ráno probudila takováhle americká bestie, no nevím. Nádhera. Pořádné pneumatiky. Samozřejmě Adrianův brácha Tomáš, ten nemohl zůstat pozadu, takže ve svůj Shelby GT500 ukázal, že i Shelby umí dělat krásný donuty. A je to tady. Bestie přijela. Tak už se nám to tady pomalu rýsuje. Mně teda není moc hezky, ale tak to nevadí. Stavím obrazovku. Tady se budou prodat pár kyrohlíků. No, bude to paráda. I olejový skvrny už tady.
Patřily nám tam i neskutečné legendy, třeba tady ten Dodge Viper, neskutečná legenda s 10 válcem pod kapotou. Celý den ubíhal pohodově, bohužel teda počasí se nám moc nepovedlo, tak se aspoň kravilo na parkovišti, ale nakonec se to vyčesilo kolem 2 hodiny a šlo se na závody. Závodil Adrian ve svým Camaru, závodil i Tomáš ve svý Shelby a nakonec nám bohužel Oldsmobile vyhodili z trati. Proč ho vyhodili? Protože ten dlouho čekal a nechtěli ho pustit závodit s Adrianem. Vlastně hlubší důvod v tom nebyl. Prostě průser. No, tak to byly květnový Car Wars, nepovedlo se všechno, co jsme měli v plánu, ale to vůbec nevadí. V srpnu se vidíme zase. Kusma, rovinám takhle trošice, tím, že půlka se zatáčky, samozřejmě pod nátěrem, dokonce máme tady 2 typy nátěrů, takže jedna část. Tak co, jsme v Hradci, na Polygonu, zpátky, akce Auto Outlet a teď jdeme na co? Ideme na nejakú zatáčku, vravel, že máme i 40, ale ja tu nemám toľko ani na tachometri, tak skúsime rovno drift. To je pravda, to neumí jezdit 40. Ja tu mám 40 mil, ale nie že 40. No, nádhera. Yes, to je vončo. No, to je paráda. To je vončo. Můžeme další. Adios, amigos. Takže máme zákaz zahřívat pneumatiky. Jo. No. Mám všade dajú zákaz, však aj Star Wars ma skoro 2-krát vyhodili. Ale 2 skepeky. A teď hlavně nesmíš usnout, jo? Teď to jsou 2 stejný auta. Teď je to o řidiči jenom, nic jinýho.
Tak, a teď vám ukážeme záznam z naší první živý akce, kde jsme se mohli potkat konečně tváří v tvář. Tahle akce probíhala v Tomášově ateliéru Showbiz v pražských Holešovicích. Měli jsme tam i grilování. A samozřejmě jsme tam měli i krásný auta, jako tady ten Mustang, který ho můžete znát z našeho videa. Tentokrát nám na pomoc nepřišla slečna, ale musel to obstarat Adrián, protože to auto přijelo celý zadělaný. No a samozřejmě, co se nestalo, když jsme auto chtěli zaparkovat do haly, tak jak dlouho stálo na místě, tak se přehřálo, praskla hadice a museli jsme ho tam nakonec dotlačit. Ale to vůbec nevadilo, protože akce jela dál. Jsme si to dokonce aj zkoušeli, viď? Jo, asi tak před půl hodinou. Jasně tak. No tak jo, tak začneme pomalu. Ahoj, já jsem Tomáš, pokud mě neznáte z videí, tady to je Adrián. Ahoj. A chci vám říct, že tady to je naše první akce tady toho typu a jsme samozřejmě z toho trošku nervózní. Samozřejmě chceme říct, že kdyby nastaly nějaké technické problémy nebo třeba přeřeky, což se z toho nestane, tak se za to dopředu omlouváme, ale snažili jsme se to vyladit do dokonalosti. A jo, si hamburger, druhý. Dobře. Tak, teda začneme. Ukážeme rovnou. Ja by som začal naším úplně prvním videem. Když jsme tuhle akci plánovali, tak se nám zaregistrovalo zhruba 40 lidí. Což jsme si říkali, že bude super. Bohužel nám nedošlo, že ten večer budou Češi ve finále hokeje, kde jsme nakonec vyhráli, a taky, že se půlka zasekne na D1. Každopádně jsme vděční těm, co přišli a vidíme se na další akci. Ďakujem.